Taneční konzervatoř hlavního města Prahy má novou ředitelku. Její výběr však provází značná kontroverze. Taneční konzervatoř je prestižní 8letá škola, kde se studenti věnují klasickému, modernímu i lidovému tanci. Historie školy sahá až do roku 1945 a jejími branami prošli mnozí výjimeční tanečníci, stejně jako uznávaní pedagogové. Od začátku roku 2001 je zřizovatelem školy Magistrát hlavního města Prahy. Funkci ředitele vykonával od roku 1996 magistr Jaroslav Slavický. Po téměř 30 letech jeho působení na tuto pozici vyhlásila v únoru 2024 Rada hlavního města konkurzní řízení. Do konkurzu se přihlásili 4 kandidáti. Rodiče a studenti však vyjádřili obavy vůči jedné z uchazeček, Pamele Morávkové, taktéž dlouholeté pedagožce školy. Moje dcera ji měla na klasický tanec, měla ji teda 2 roky a zkušenosti bohužel máme ty nejhorší. Byla to opravdu psychická šikana, jinak se to prostě nedá nazvat, protože opravdu měli jako psychické újmy, zvraceli, než šli do školy, nechtěli chodit do té školy, byli samozřejmě v pubertě, takže byli plačtivé, protože ona je schazovala, vizáž schazovala, že jsou tlusté, opravdu velmi nevybíravým způsobem, že co chtějí s těma p***ma dělat, prostě opravdu velmi nevybíravý způsob, kdy ty děvčata na tom byly velmi, velmi špatně. Proto jsme byli naprosto zděšení, že ona vůbec šla do konkurzu na ředitelku. Proto pak, když jsme se dozvěděli, že teoreticky tedy měla ten konkurs vyhrát, tak jsme tam vlastně psali petice, domluvili jsme se s pedagogy, se studenty a poslali jsme tam petici na magistrát všem zastupitelům, všem radním. A bohužel vůbec nic nepomohlo a ona byla zvolená, což je prostě široká veřejnost těch rodičů je zděšená, že se tohle vůbec může stát, že to nikdo neprověřil, nebrali v potaz tyhle ty situace, které tam přišly černé na bílým a že teda to neprověřili. Navzdory znepokojivé minulosti paní Morávkové ji magistrát nakonec zvolil do funkce. Členové výběrové komise odmítli zveřejnit, pro koho hlasovali. K situaci se vyjádřil bývalý ředitel magistr Jaroslav Slavický. Uvedl, že nové vedení zrušilo spolupráci s Bohemia Ballet, scénou, která dává prostor novým absolventům. Podle něj tím trpí zejména studenti, kteří přicházejí o příležitosti k jevištní praxi. Cituji, velmi mě mrzí, že jsem musel přistoupit k této formě sdělení, ale považuji za nutné, abyste byli informováni, uvedl Slavický na webu Bohemia Ballet. Pamela Morávková jedná s kvestorem VŠUP o prodeji části budovy Taneční konzervatoře, což může být jeden z důvodů, proč se do reportáže odmítla vyjádřit.